Dotaz. Můžu mít nějaké otázky, prosím? No jasně, určitě. Jedna věc, vy jste říkal, že když bude chybět jenom EPO, že ta anémie bude normochromní. Nebude v tom případě hyperchromní, když tam bude dostatek železa? Ne, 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 to je prostě EPO, berte jako opravdu jako zakázku, co posíláte kostní dření, hele, dodělej ještě pár erytrocitů navíc. Spíš bude normochromní a bude mít normální velikost. No. Spíš tohleto, ale bacha. Samozřejmě tam jsou vždycky výjimky. I u sideropenických z začátku třeba. Ono vždycky jde o to, jaký ty erytrocity se vyplaví. Jako i u sideropenických nějaký procento může být jako normocitární, normální velikosti. Jo? Takže tam jsou určitý překryvy těch velikostí. Neplatí to nikdy 100%. Dokonce když začnete krvácet, já jsem zdravý krvácím, a najednou prostě ztratil jsem velké množství erytrocitů, ztratil jsem velké množství krve. No a co? No tak ledviny řeknou, hele, potřebuju další erytrocity, takže pošle požadavek, což je EPO, požadavek do kostní dřeně a ta začne rychle vytvářet nový čerstvý erytrocity, což jsou retikulocity. A jak dobře víte, ty jsou zhruba 8% větší než klasický erytrocit. No a protože mám stále anémii, ale rychle dotvářím a vyplavuju velké množství čerstvých retikulocitů, tak v tu chvíli v tom celkovém obraze to vypadá, že mám vlastně makrocitární anémii. To se upraví za 2 dny, až dovyzrají ty retikulocity, ale přechodně vlastně v tom iniciálním boostu té novotvorby může mít člověk v tom určitém momentě těch prvních nodů opravdu laboratorně naměřenou makrocitární anémii. Takže neplatí to absolutně, ale tady to berte fakt, že když jenom není EPO, tak bude mít spíš jako normální produkci, která není nějak ošizená. Jo? Není ošizená, prostě má dost železa, tak hezky ho tam narve do těch erytrocitů a oni mají normální velikost. A má dost folátu, tak nejsou obrovský přerostlý. Že jo? Tak, další, jdem dál? Děkuju. No super, děkuju, já děkuju za dotazy. Jdem dál? Tak. Takže a teďka jako další dva jako super jako důležitý termíny, a to azotémie a urémie. Azotémie a urémie. Tak a co je azotémie? Azotémii obecně jako tenhle ten termín užívám právě typicky u toho akutního ledvinného poškození. A budeme si dál říkat, že máte nějakou prerenální azotémii, postrenální a intrarenální, někdy příště. No ale co to znamená? Azotémie neznamená nic jiného, než že vám právě nahoru roste BAN, což je ta urea v amerických jednotkách, plus kreatinin. Oba stoupají do nějaký míry a nemusí nějak významně stoupat, ale lehký zvýšení ze dne na den znamená něco je s ledvinama. Takže azotémie znamená, že to je insuficience ledvin vlastně. Vám popisuje, ale čistě laboratorně, ten člověk se cítí dobře, ale vy ho naberete a vidíte mu, hele, měl kreatinin tenhle a dneska ho má o něco vyšší. Vy vidíte, že jenom pomocí biochemie a rozboru krve vidíte, že se ta funkce zhoršuje, takže to odpovídá nějaký renální nedostatečnosti. Což jsou ty lehké formy knockoutu, acute kidney injury. Ale to může být způsobený tím, že ten problém není vůbec v ledvinách, ty jsou zdraví jak fík, ale jenom, že mají sníženou perfuzi, protože mám hypotenzi nějakou dočasnou. A když mám dočasnou hypotenzi, tak samozřejmě ledviny nebudou očišťovat dostatečně krev a proto mi trošku stoupají tyhle ty hodnoty. Když to ale přeženu s tou hypoperfuzí, no tak oni dřív nebo později selžou na ischemii. To zrovna teďka jsem vám říkal příklad toho prerenálního poškození. Neboli prerenální azotémii, neboli prerenálního typu acute kidney injury. Ale je to zdvižený prst a vy prostě z krve zjišťujete sakra nefungují, jak by měly. A co chci říct, normálně teda v těch pozor amerických jednotkách 7 až dejme tomu 18 mg na decilitr je normálně blood urea nitrogen. Takže něco na způsob urej, ale není to přesně tak. Je tam o tu dusíkatou služku.
Kreatinin je zhruba 0,6 až 1,2 mg na decilitr. Ale dvě věci, které vám musí dojít, nebo které si pořád připomínáte. Urea je konečný produkt, že jo, degradace bílkovin. Takže než si budete myslet třeba, že se lávají ledviny, tak hlavně zjistit, jestli třeba nekrvácí do střev. Kdokoliv dokrvácí do střev, tak to je stejné, jako kdyby snědl velké množství masa. Takže mu obrovsky se zvyšuje urea, neboli ban, aniž by se lhával. Takže vždycky to může být maskovaný. Takže pozor, git, krvácení třeba, jo? Tak vždycky na tohle myslet. To je v rámci urei. V rámci kreatinínu zase, vy víte, že kreatinin je produkovaný v nějakém množství, a nebo to, jestli jsem nějaký prostě prcek, nebo nějaký vobr. Když budu gubená paní, malá, drobná, 50-kilová, bude mít 0,6, nějaký basketbalový hráč 2,30 m bude mít 1,5 mg. Jo? Tak, ale se stejnou jako logikou musíte i počítat s tím, co znamená, že mi selhávají ledviny. Protože u starý paní jenom malinký navýšení třeba o 0,5 mg na decilitr z jednoho dne na druhý může už znamenat, že úplně selhala, že jí prostě nefungují ledviny. Což u toho obra nebude. To bude jenom nějaký lehký poškození. Jasný? A u té paní to je, jako kdybyste jí podvázali obě ledviny. Prostě anurická a selhala. Takže musíte se koukat na ten vývoj, ale s ohledem na to, kolik svaloviny ten dotyčný má. To je hrozně důležitý. Takže pozor, kilogramy, svaly, jo. Koukat na to. No a když to nakreslím tady, pozor. V obě můžou být úplný selhání. Když to bude drobný člověk, to jsou dny. A vy vždycky koukáte den zpátky. Když je to stejný ta hladina, tak jako v pohodě. Ale když lehce stoupá, je to problém. Může to být jenom lehký poškození těch ledvin, anebo taky už úplný selhání. Takže když dejme tomu, tohle to bude drobná paní, tak v rámci úplného selhání, když tohle to bude 0,5, 1 a 1,5, tak pro tu paní to je úplný selhání. Úplně, prostě nefungují ledviny, nula. A u svalnatýho chlapa to je ještě v pohodě, jo? Tak jo. No ale u svalnatýho by to bylo takhle, že jo. Jo? Takže když u toho, za dva dny, když prostě mi to stoupne o 3, no tak to znamená, že selhal úplně. A vlastně, jak říkám rád, ban a kreatinin je vlastně takový EKG pro ledviny. Jasný? Tak a z toho cítíte ještě, jak je to jako zpomalení. Je to prostě, u těch ledvin nikdy jako nic nevíte okamžitě. V rámci těch parametrů, samozřejmě, když budu mít, jako když mnou proženou kontrast, já úplně selžu, tak samozřejmě fakt mi nebude dobře. Jo? Tak to je v celku, když to bude jasný selhání, tak mě ale ze začátku je to plíživý a fakt už můžete dávno selhat, ale dokud se ve vás neakumulují ty metabolity, které vám dělají blbě a je vám z nich blbě, tak to nevíte. Krom toho, že třeba nemočíte, no ale tak to si někdo nemusí ani všimnout, že nemočí. Že? Jo? Takže to je azotémie. Azotémie znamená, že já vím z krve, že je problém, ale klinicky ten člověk ještě to neví. Nemá klinický nějaký významný obtíže. Oproti tomu urémie znamená selhasem. Prostě konečná. Nebo ne konečná, protože to můžu regenerovat ještě. Když to bude akutní ledviný poškození, tak když úplně selžu do dialýzy, tak ještě můžu zase získat tu funkci. Když to bude v rámci chronického ledvinného poškození, tak je to konečná úplně. Takže pozor, urémie se rovná dialýze, jak jsem říkal. Pozor, a taky v případě chronic kidney injury, kde je tam postupní prostě selhávání, tak když už mi začnou vylítávat, vlastně když přestanu mít tu purifikační funkci, začne mi nejdřív to začne azotémii, že jo, ale záhy už prostě to vylítne tak, že mi je blbě a podobně, tak v tu chvíli, když je urémie, tak to už je urémie, mě špatně a řekneme si ty příznaky, tak to se rovná end stage renal disease. Pozor, u akutního ledvinného poškození to může být urémie a buď teda můžu regenerovat a funkce oka nakonec,
funkce se navrátí. A nebo taky můžu úplně skončit. Ale víc end-stage renal disease se používá v rámci ve spojení právě v té chronicitě, že už tenhle člověk je end-stage renal disease, což typicky znamená třeba, že mu ta filtrace klesne po 10. Jo? Když mu klesne po 10 ml za minutu, tak vlastně je end-stage, protože už není schopen při takhle nízké filtraci už čistit krev. No a co je urémie? Urémie je prostě život ohrožující situace. Je to urémický syndrom, to je synonymum. Urémie v žádném případě není jenom zvýšená urea, ale veškeré důsledky s tím. Když má někdo jenom zvýšenou ureu, tak tomu spíš říkáte azotémie, ne urémie. Urémie znamená, má ty klinické obtíže. Má jasnou kliniku, je mu blbě prostě. Tomu člověku je špatně. Takže urémie se rovná urémický syndrom. Urémický syndrom znamená co? Stoupá mi urea. Urea proleze všechny tkáně, to víte, a začne se hromadit v těle na sliznicích a všude možně. Takže co mám? Ona začne dráždit významně. Takže mi dráždí střeva, takže mám urémickou kolitídu. Zánět střev, i tenkýho střeva samozřejmě. Mám průjmy tím pádem. Průjmy, nevolnost, to je naprosto typický, jo. I když ta nevolnost může být prostě při lehkém poranění ledvy, nějakým poškození, jo, ta nevolnost je taková nespecifická, ale prostě není dobře a tady tím je fakt špatně, když mají urémy. Co další? No tak to víte už z patologie, že urémická perikarditída. A na to často zemřou, na tu perikarditídu, prostě můžou mít nějakou tamponádu a podobně, jo, prostě zanícený perikard významně. Co je zajímavý, ale je, že ten úplně ten proces toho zánětu se neví. Neví se, jak to vzniká, přesně ten mechanismus. A další velká zajímavost je, že u běžných virových, bakteriálních a podobných perikarditých těch příčin, tak typický znak je ST elevace ve všech svodech, jo. Pozor, u urémické perikarditidy tohle je vzácnost, aby byla ST elevace. Jo? No a co dál? Encefalopatie. Jo? Krom toho teda ještě jiný, samozřejmě nějaký toxický působky, ale ta urea prostě dělá neplechu všude a tady ta encefalopatie, ta se projevuje všim možným. Můžete mít seizure, záchvat, jo? Epileptický. Můžete mít koma. Jo. Můžete mít, to je, což už je extrém, jo, ale můžete mít seizure, koma, asterixis, tam můžete vidět, jak u jater, tak u těch lemin. Jasný? Prostě vlastně delirium, dezorientovaný jsou a podobně. Jo. Je to prostě toxický efekt na mozek. No ale co dál? Co dělá urea? Urea vám obaluje trombocity, to je hrozně důležitý. To znamená, urea vám udělá to, že vám ty trombocyty přestanou fungovat. Je to určitá forma trombocytopatie. Množství trombocytů máte třeba normální, ale jak jsou oblepený tou ureou, tak nefungují. Takže funkčně jsou vyřazený, nebo určitě ta funkce je zhoršená, takže krvácíte. Krvácíte. Je to porucha primární hemostázy. Jo? Takže mají petechy a podobně ty lidi. Krvácej všude možně. A vy už mějte v hlavě zase schéma, selhávám ledvinama, takže krvácím. Tam dominuje krvácení. Jo? Byť pozor. A zase, už říkám termín, říkám ten nefrotický syndrom. Když máte čistě nefrotický syndrom z začátku, to znamená, ledviny ještě neselhaly úplně, ale jednou selžou. Já ztrácím bílkoviny, včetně bílkovin, jako prostě protein CAS, že jo, a antitrombin. A v tu chvíli, když mám čistě ten nefrotický syndrom, tak spíš mám trombózy, to si pamatujte, do té hematologie, jo. Mám trombózy. Ale ve chvíli, kdy nejdřív mám nefrotický syndrom a potom úplně selžu, tak v tu chvíli začne dominovat samozřejmě to krvácení. Takže krvácení. No a jak mu můžete pomoct, tomu dotyčnímu? Tady s těma trombocytama určitě. Prosím vás, pamatujte, to se vám bude hodit teďka, desmopresin.
Desmopresin je analog čeho? ADH. ADH, neboli desmopresin, dělá to, že zvýší uvolňování von Willebrandova faktoru a osmičky z endotelií. Takže vy jakoby sice ty trombocyty tak nefungují, ale vy jim podáte něco, zvýšíte jim něco, co zlepšuje jejich funkci. Takže dočasně můžete zlepšit tu funkci těch trombocytů tím desmopresinem. A krom toho, na co se teda bude používat desmopresin, když mi to zvyšuje dočasně hladinu faktoru 8, všichni dobře si myslíte hemofilie A. Lehký formy hemofilie A, na ty můžu taky krásně podávat desmopresin a taky na von Willebrandovu chorobu. Takže desmopresin. No a já tady dopíšu ty petechie. Petechie, to je oblíbený termín. A ještě nezapomeňte teda, osmičku mi to zvýší a von Willebrandu fakt to. No a co dál? Tak ještě úplně stejně ta urea bohužel ničí funkci bílých krvinek. Ty jsou obalený, takže máte zhoršenou imunitu. Takže když jste na dialýze, tak protože urem je znamená dialýzu, tak když máte urem, tak můžete, bohužel jste ve věku, kdy se vám může rozjet nějaký nádor. Jo? Pozor na to. Jo? A vůbec infekce. Najednou prostě nejste chráněni a chytnete prostě cokoliv. Takže pozor na to. No a další samozřejmě urea na kůži. Jo? To znamená kůže. A teďka co? Kůže zapáchá. A zapáchá čím? Zapáchá tou ureou, takže smrdí člověk močí. Ať se myje 100krát za den, prostě bude pořád smrdět. Jo? Jediný, co mu pomůže, je dialýza. A před 50 lety prostě ty lidi se trápili tím, nebyly dialýzy, takže prostě bohužel umírali a ještě prostě měli... To je jedno, tak to nebudem rozvádět. No ale co dál pruritus? Svědí to. Pokud ten člověk není na dialýze, což jako dneska už by moc nemělo být, ale tak to uvidíme, jak to bude, tak prostě bude zapáchat a bude osvědět kůže. Jo? Tak to je uremický syndrom. To je vlastně to, co způsobuje ta urea, když se prostě ve vás hromadí a vy prostě nemočíte a nejste schopný se jí zbavit. No ale právě teďka volně přecházíme do end-stage renal disease. A end-stage renal disease, co to znamená? No, je to konečná stage té funkce těch ledvin. To znamená dialýza. A to znamená teda co? Znamená to transplantace. Prostě tenhle člověk už nemá jedinou šanci. Buď musí zbytek života prostě žít na dialýze, což moc dlouho nebude. A nebo teda dostane transplantovanou ledvinu, nejlépe od živýho dárce, a tím pádem ten život jako si prodlouží o něco. To znamená, vždycky je lepší transplantovaná ledvina než dialýza. Tak, no a co chci říct dál, je, co je ten end stage, co tam všechno strčíte. Takže, co je end stage renal disease? No tak je to kombinace toho všeho, co jsme si teďka řekli. Takže je to ten uremický syndrom. Plus, ale co, je tam ta anémie. Takže anémický syndrom. No a samozřejmě problém s juntama, že jo? Takže co, hyperkalémie typicky. A to je to hlavní, čeho se bojíte u selhávajících ledvin. Ta hyperkalémie, to je to, co ho zabije. To znamená pořád dělat EKG a kontrolovat ho. A jakmile téčko jde nahoru, větší, tak prostě pozor. Takže arytmie, musíte srovnat, stáhnout ten draslík dolů. Různýma lékama, včetně inzulínu, že jo, taky třeba. Jo, ale tady prostě opravdu dáváte na to bacha. No a co je jasný, tak acidóza. Acidóza na to zemře taky. Takže acidóza, pozor, nebezpečný. A že jo, vápník, no tak u toho vápníku, to je docela dobrý. Ten, jako kvůli vápníku se tolik obávat nemusíte, vy se bojíte hlavně fosfátu. Ty fosfáty musíte nějak vázat. Protože co uděláte s vápníkem, když máte hypokalcemii, dáte ku podivu vitamin D3, že jo, tak tím to vyřešíte. Tak to dorovnáte, jako doženete ho přes střeva, zvýšíte resorpci, no ale fosfát musíte vázat, jo, takže třeba dáte, a to vás nechci už zatěžovat, ale nějaký kalcium třeba karbonát, jo.
calcium carbonate. No a nezapomeňte, samozřejmě ten end stage znamená taky to krvácení. Jo, typický. A taky, jako, co se týče té léčby, tak hlavně nebudete chtít, aby ty lidi jedli velké množství draslíků, že jo, sodíků a proteinů třeba, jo, takže nějaká diet, restrikce. Nechcete draslík, nechcete sodík, nechcete proteiny, zbytečně nechcete prostě nic, co by mi zvyšovalo tu úrahu, už tak vysokou, hořčík taky nechcete, jo? A fosfáty samozřejmě, tak já je tam dopíšu. Těch máte dost v krvi, jo? Teda tři minus. Tak, no a to je end stage renal disease, no ale ještě, ať vám to zkompletuju teda, což o čem si řekneme příště, ale pamatujte, nejčastěji do end stage vás dovede diabetes s hypertenzí. Nezapomeňte taky na ty nesteroidní antiflogistika, nadužívání. Nezapomeňte na glomerulonefritidy. Samozřejmě tohle to dominuje naprosto nejvíc případů, ale glomerulonefritidy asi tak v 15% vám způsobují end-stage renal disease. Jo? No a další, nezapomeňte na třeba tu policystickou chorobu polycystic kidney disease, což je PCKD, někdy je to PKD, zkrátka, to je vrozený, policystická, nebo vůbec cystický onemocnění ledvin, to jsou další příčiny, jasný, ale v malém procentu, a taky ty intersticiální nefritidy, takže spíš alergenní ciální nefritidy. Takže tady pozor, zánět intersticiální glomerulů. A tady to je typicky nejčastější příčinou, jsou léky. A typicky léky, které způsobují alergie. To znamená, ty léky, které vám dělají různé vyrážky, vám můžou taky poškodit ledviny. Typicky penicilíny. A nebo taky deriváty na bázi sulfátu. Jo? Takže to jsou sulfáty. To jsou různé. Jsou to antibiotika, že jo? Plus třeba diuretika. Jo? Paradoxně diuretika, které mají ovlivňovat ledviny, tak ty vám můžou ty ledviny poškodit. Jo? Takže paradoxně i diuretika. Pozor na to. Tak, to bylo tak přehledově, co je end stage renal disease. Dotazy. Chcete se možná zeptat na určitě ten desmopresin? Ano. Jestli jsem to možná přeslechl, jestli říkal nějaký analog toho ADH. Ano, ano, to je lék. Lék, to je desmopresin. Máte vazopresin, máte desmopresin. A mimochodem to první jako syntetizoval Čech. Dobře, děkuju. Jo, jasně. Tak, takže desmopresin, a ten se používá hodně v hematologii, takže ten si pamatujte. Tak a jdem na poslední věc, kdo jako už nemůžete, tak v pohodě, já to nastříhám nějak, ale je to právě, a myslím si, že se vám to bude líbit. Ale trošku fyziky, jo, do toho. Tak, vydržte. Děkuji za vaši pozornost a nezapomeňte začít odebírat. A také si nezapomeňte zkontrolovat popis níže pro doplňující otázky či materiály.